Ahoj děti, v Matýskově matematice se nacházíme na straně nadepsané 7, plný obdelník a začínáme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Měli jste potíže tady s tím začátkem, nevadí, napovím. Použij do počítadlo, počítej a napiš. Použij dopočítadlo k čemu? No, k dopočítávání. Šest. A kolik chybí do sedmi. Pojďme se podívat na dopočítadlo, jak to vyřešíme. Šest přiložíme od nuly. Šestkový pásek a kolik chybí. Necháme mezeru. A do kolika dopočítáme, nám ukáže Matýsek. Šest a kolik chybí do sedmi. No a tuto mezeru se pokusíme něčím přesně zaplnit. No a vejde se ten sem jednička. Takže šest a kolik chybí do sedmi a jedna chybí do sedmi. Samozřejmě 6 plus jedna rovná se sedm. Další příklad. Jedna a kolik chybí do sedmi. Tak se vrátíme k do počítadlu. Zase je tam do sedmi, tak to si tam nechám. Já si vyndám ty pásky takhle. Jedna, a kolik chybí do sedmi? A jo, vlastně on se mi tam zase hodí ten šestkový pásek. A šest chybí do sedmi. To bylo vlastně obrácení. Takže šest, a kolik chybí do sedmi? Jedna. Jedna, a kolik chybí do sedmi? Šest. Tak, poslední příklad v prvním sloupečku pět a kolik chybí do sedmi? Tak tohle to vrátíme pět a kolik chybí mezerá a do kolika nám ukáže Matýsek do sedmi? Vidím, že se mi sem vejde přesně dvojkový pásek, takže pět a kolik chybí do sedmi? A dvě chybí do sedmi. Zapíšeme. No a v tuto chvíli si myslím, že jsem vám to vysvětlil, nebo spíš připomenu, no a vy zvládnete ty zbývající tři sloupečky. Takže prosím přerušte video, v klidu vypočítejte, až to budete mít, porovnáme svá řešení. Tak máte tak ještě společně uděláme druhý sloupeček. Dvě a kolik chybí do sedmi, takže na dopočítadlo. Dvě a kolik chybí do sedmi a... Jo, pět chybí do sedmi. Tak dáme... Tohle je zajímavé. Nula a kolik chybí do sedmi? Tak na dopočítadle. Nula, nic sem nedám. A kolik chybí do sedmi? Prostě všech těch sedm. Tak, nula a kolik chybí do sedmi? A sedm chybí do sedmi? No a tohleto sedm a kolik chybí do sedmi? Takže mám sedm a do sedmi, no sem se mi vůbec nic nevejde, takže nula. To je zase obráceně. Sedm a kolik chybí do sedmi? Nula. Tak další, uděláme už víc pamětí. Tři a kolik chybí do sedmi? Kolik tam chybělo? Čtyři. Čtyři a kolik chybí do sedmi? 3. A teď pozor, všimli jste si, že tady není sedmička, že je tady šestka. Dvě a kolik chybí do šesti? Vrátím se sem. Dvě a teďka Matýsek ukazuje na šestku, takže se sem vejde čtyřkový pásek. Dvě a kolik chybí do šesti? A čtyři chybí do šesti. Pět a kolik chybí do pěti? Jasný, nula. Jedna a kolik chybí do dvou? To bylo také jednoduché. Jedna, tři a kolik chybí do čtyř? A jedna chybí do čtyř. Pro jistotu. Ano, svítíme zeleně. Takže všechno jsme vypočítali za pomocí dopočítadla a ke konci už i z paměti. Rozumíte tomu? No, tak to jsem rád.